Takže zdar. Já vás vítám u prvního takého farm vlogu. No, dneska tu máme Case Puma 150, čip na 180 koní. Za náma je 4metrový kompaktor Farmet. No, jezdíme tady, připravujeme pod kukuřici. No, dopoledne jsme to tady naházeli močovinou. Takže to tady pěkně zapravíme, no a uvidíme. Tamhle někde nám jezdí 9RX John Deere. Nevidím ho, teď je tam za stromama. No ale je to pohodička. Navigace, zavistít. Jo. Tohle je nějakých 6 hektarů asi. Tam jsem předtím jezdil. No tak půl hektaru, ale to je moča, ale vyschlej, pěkně vyschlej. Když jsem to jezdil se smykal, jak se tam pěkně sral s tím, no. Jo, pípej. Tak to pěkně tady podřadíme. Přizvedneme si to. Pojďme se vám podívat ven na to. Na tu krás, tamhle je 9. Na tu krásnou supravičku. Děvko. No, potom to půjdeme omrknout ven. Jedeme tam zpátky a uvidíme. No, ještě to překliknu. Jo, když se odratě, to není podle navigace. Akorát tahle jedna je vzatá, ale jinak to je normálka. Někde tady jezdí s postřikovačem. Nějaký John Deere, samochod. Taková pohoda, normálka. Kurva ta práší, jo. Někde to je takhle, jo, vole, a někde se hrabu. Tamhle v těch sračkách hrabu. Ale dneska to jde, dneska to je suchý, takže dneska se hrabat nebudu. Ptáčci tady lítají. No, pohodička. Chci to vyzkoušet, tenhle koncept videí, no uvidíme, jak se to chytne, nechytne. Budu se otočit pro prdel. Nebude to tak často, protože tady tak často ježdění není. Uvidíme, no. Jak to bude se jet. Jo, jinak to je pěkně tady. Tady to zase vezmeme ob 2. Hlavně se to nechytit. Do piče! Špatnej čudlík skurvenej! Tohle vystřelil. Ok. Detekován pohyb volantu, ty piča jsem byl. Tady jsou dva kombíky vedle sebe, vole. A jak to nemám tolik s tím naježděný. Tak se zmáš tam teďka, no. Tak stává se. Ne. Včera jsme stříkali tady, tam to jsme damovali. To je myslím, že ječmen. Pšenice jsme jezdili. A řepku jsme taky damovali, no. Asi 2 postřikovače jsme navozili. No někde s tím postřikovačem, už jsem ho dneska viděl, ale ještě jsem ho nenatočil. A co tady pouště? Vezmeme tohle, potom přejedu tam vedle, to stáhnu ještě jednou, tam to bylo moča, takže se smykama jsem to tam rozhrabal do hoven. To se vidí tadyhle dole, no, ale jsem ještě daleko. Co ti je, vole? Jsem ještě daleko. Podřaď mu, ještě mu podřaď. Tak, zvedni ho. Ještě mu podřaď. Ty pičo, to se práší, vole. Někde se práší fakt, ty vole, a někde to stojí za hovno. Sem to dolů a valíme.
A jo, kurva, já jsem se chtěl to podívat ještě jít. Je to stroj krásný. Píčo. Ticho. Krásný to je. Tu na závaží. 150 na čípla 180, no. Tady ten stráč, ty vole. A jo, vypadá to dobře. A máme lištu, jeden válec, 2 řady rozlíček, druhý válec. Je to na Firestonekách, no co o to víc. Někdy příště, dneska to není čas, nebo je čas tu dost, ale za batok. Tak jedem. Teď se zase odpíčlo, takže teď tady dáme spoječku dopředu. Teď to hrkne, na moc velký kvalt. Aha. A chytneme se. Krásná práce. Jako práší do pěkně, no, blatníčky. To se zase budeme jít na hovno, no. A jo, tam kopneme a jedem. A jo, kámeň, ten dáme do piče potom. Tyhle, ta čelenka tak mě jebe vlasy, jak si měl. To je nějaký pinavý. Kurva. Pičo. Jsem to skurvil teďka, jo, v klidu. Tam byl jeden kameň, a nevím, kde tam jde někde. Nevidím ho. Jo, to bude dobrý. Pičo, podředíme. Tady je ten smrt. Tak to vyhodíme do hajzlu. No tady ten je dobrý, ale když už jdu. Ty píčo. To je kostka, ty vole. Ty vole. Hodíme to na záleže. Nebudu tam chyt pěšo. Ty vole, snejkarta mi spadla. Velká. To je fotoaparát. Tak. Tohle je. Spoječka, jedem, automatika, dej mu. Snad to nespadne, no. Radši pomaly spojedem. No, ne. Ale drží to. Do parkovačky, on nás bude pípat. Fíču. A valíme. A tohle kurva.
Nic, já se vám ozvu, až budu přejíždět na druhý pole, ano, tohle je teďka takový o ničem, no. Dobré. Tak já už tady pomalu, ale jistě finišu. Teď dělám 4. souráť, ještě 2 a jedeme vedle. Tamhle nám přijel Ericsson blíž. Teď zrovna jde do prdele, no, to je jedno. Ale jo, je to pěkný, bál jsem se toho, že to tady bude v piči, ale je to pěkný. Mohlo by do toho akorát pěkně zapršet, až se to zaseje a mohlo by to být krásné. Tak hop. Kupičky to dělá, až ukončit, tak musím jezdit pomalejc u těch krajů. Jak se jede rychleji, tak to udělá takovýhle hrbol, no. A ještě 2 sourátě, tak to teď zatím sedu, to roztáhám ještě a jebu na to. Tak, jedni dolů, 7. Tak, pošli tam 12 aspoň. Tak, ať jedem trošku. Práší se jak kurva. A jo, je to pěkný, je to krásný, mám z toho radost. Bunda, ale skáče to řádně, teda píča, uberem. Jo. Tak, brzdí pičo, zvedej pičo, říkám zvedej pičo. Covní pičo, wow, kurvo. Tak teď jsem udělal hrbolu, ale jsem to zastavil jak piča. Ještě to nemám tak v ruce, no. Tak voda s tím moc nejezdím, tak no, občas. Málo kdy. Ne, občas, jo. Opa, ještě mu tam podjední, tak. Ať to rozhrne pěkně tu hromádku, co jsem tady ujebal. Tak, a valíme ho. 12. Je tam pěkně vidět teď. Má to pěkný kuk. Píča, nepískej. Jo. A občas to takhle trošičku, jsou prachu, ty vole. Mě z toho jeblo. Já bych to nerad tam pojezdil, abych to měl pěkný, ale tak co se posedu, to přejede tím 8erkem a bude dobrý. Hop, kopni to dole, pošli ho tam, trošku strhnem hranku, jo, dobrý. Kopni tam tu 12. Dole, solviťáci z Holic. S tím možná potom budeme taky jezdit, no. Tohle je to. Ale uvidíme, no. Co bude. Ale jo, to je teďka. Case Class John Deere, no. Tohle je nejlepší samozřejmě, že. Píčo, navigace. Jo, ten anáč, to je pěkný, no. To je pěkná cisternička. Fendík, tyho samochod, to jede k tomu Klásovi. To je taky pěkný postříkovač.
Tak, máme zbaleno. Tohle máme. Tak, teďko, co potřebuji? Majáčík. Tohle mám. Tady nic nemám. Odbrzdíme a valíme pomaličku. Tak, tady bude ten pěkný močálek, jak to bude muset přejezdit na opak, no. Nejde se jít shaderem, se jezdilo takhle, to bude muset jít takhle. Ten tady, vole. Dneska už jsem to jednou jezdil. Tak, rozložíme to. No, tak už tady jezdím, no. Tady to bejeba, no, tady to je trošku rozblátěný. Ale nevím, tak to už asi bude pro dnešek všechno. Moje GoPro už to nedává lehce, je mu teplo prej. Už se mi tady dvakrát vyplo. Takže už na to séru asi. Takže třeba někdy příště, když jen chytne vás to bude bavit, tak třeba ještě něco jiného natočím. Tak dobrý, no. Já to tady otučím a rozlučím se s váma. Dobré, tak zdar.